Víš, co se stane, když si uvaříš radší gumbo z Red Dead Redemption 2? To takhle do kotle hodíš svatou trojici, orestuješ ji jako bobra při měsíčku a pak připravíš čokoládovou jížku, který říkal strýček Pete, který makal na bavlně Rue. Podle něj měla mít barvu jako pěkná holka z čokolády. Když je to hotový, podleješ to vodou a šťávou z rajských jablíček. Okořeníš to kovbojským kořením, česnekem a fermentovanou chili omáčkou, kterou já si vyrábím ve Fermátu. Ostatně tam si vyrábím i to koření. Jestli chceš vědět víc, tak si napiš Maršálovi Radimovi, že ti salát voní jako chcíplá ondatra a uvidíš ty jeho indiánský kouzla v láhvi. Nasyp tam raky, který musíš tahat za úplňku z děr v bažinách. Než ti do toho radci pustí všechnu tu mízu z bažin a chcanky aligátorů, máš čas si hodit lasem, zatočit koltem a hodit po kámošovi nějakou tu kudlu. Nakonec ještě stihnete vzájemnou přestřelku a pak už si konečně úplně radostný můžete dát ty raky. Tak co, už víš, co se stane, když si uvaříš radší gumbo z Red Dead Redemption?